Nazdar, lidi, jsou tady zase Bubliny, já jsem Lenny a dneska se koukneme na další Star Wars knížku od Egmontu, kde tentokrát najdeme první dvě knížky ze solové série Doktorky Afry. Nutno říct, jak Egmont všechno pojmenovává Star Wars, tak v tom začíná být docela bordel, protože už se nám Star Wars jmenuje hlavní řada Star Wars, už se nám tak jmenuje Darth Vader, teď se nám tak jmenuje Doktorka Afra a jelikož to nemá na hřebetu žádná čísla, tak fanoušci brzo budou tápat, v jakém pořadí to vlastně mají číst. Doktorka Afra je jedna z nejpopulárnějších postav, která se objevila tady v té éře marveláckých Star Wars komiksů. Vymysleli Kieron Gillen pro svou řadu Dartha Vadera, aby tam asi trošku odlehčila situaci. Vader si najal na nějaký boční prácičky. Je to antihrdinka, která teraz stojí na straně Impéria. Je to archeoložka a nemá problém kohokoliv podrazit, aby jako došla ke svému cíli, aby získala to, co potřebuje. Celkem rozumně jí došlo, že s Darthem Vaderem úplně taková sranda nebude, že to sice bude úžasný kosmický dobrodružství, ale půjde jí tam okejhák. Jakmile se dostala k nějakým citlivým informacím o Impériu a o dalších věcích, tak se tady ty její obavy potvrdily. Pokud jste četli Gillenova Vadera, víte, tu řadu rozhodně doporučuji, je naprosto výborná. No a jelikož fanoušci Afru milovali a chtěli víc, tak se v Marvelu rozhodli, že jí dají vlastní solovou řadu. První knížka je vyloženě Indiana Jonesovský dobrodružství, případně pro mladší ročníky dobrodružství ve stylu Uncharted. Ostatně je to přiznaná inspirace, hnedka prvních pár stránek je parafrází na Indiana Jonese, pomrkává to na vás v takovým rozverném stylu a připomíná mi to o otvíráky komiksu Marka Millera, kde tam je bombastická akce, která se pak jako trošku zvrhne, celý to vyústí úplně jiným směrem a v tomhletom duchu jede i pak většina toho komiksu. U Afry se objeví postava z její minulosti a proti její vůli je vytáhne na jednu misi, kde se pokouší najít chrám Jediů, který kdysi kamsi zmizel. A údajně to byla to sekta, která se jakoby odloučila od toho hlavního proudu, od toho jedajského učení. Rozhodli se, že budou se silou pracovat trošku jinak a hledat nesmrtelnost. A právě dlouho nikdo nevěděl, co se s nima stalo. Už se o tom štířili historky, že to jsou jenom pohádky a legendy a právě tady ta postava to chce najít a Afra mu musí chtě nechtě pomoct. Máme tady celou partu jako v těch Vaderovských komiksech, to znamená Afře sekundují ti dva zabijáčtí droidi. Nutno říct, Kieron Gillen už se naučil psát, takže tady jsou to spíš takový jako cyničtí glosátoři a občas hodí nějakou hlášku, která se mě většinou trefila do vkusu. Jo, furt je to na jedno brdo o tom, že budou někoho mučit nebo budou někoho zabíjet, ale k tomu tónu Afřiných příběhů to sedí. Gillen tady jede přesně podle té Jonesovské, případně Kačerovské šablonky, kdy máme nějakou základní indici k tomu pokladu, cestujeme z místa na místo, sbíráme stopy, jsou tam záporáci, kteří se tam k tomu snaží dostat taky. Ty tady představuje Imperium a to není úplně tak jako využitý, to jsou spíš tak jako panácové, kteří komplikují těm hrdinům život a střílí po nich, aby se neřeklo, ale ty mohl Gillen trošku víc rozpracovat. No a pak samozřejmě jako dojde na finální střetnutí v té lokaci. Tam je to občas takové jako lehce chaotické, ale je to úplně fajn příběh a je to přesně to, co asi od Star Wars komiksu chci. Je to akční, je to zábavný, má to hlášky, má to dobrý postavy, které mě zajímají a bavil jsem se u toho. Výhrady mám i trochu ke kresbě Keva Volkera, která je taková hodně jednoduchá, v centru dění mám vždycky postavu, to pozadí tam je spíš, aby se neřeklo, vlastně nějaký interiér lodi, letmo tam prostě něco hodíme, aby tam nebyla jedna barva. Postavy jsou v pohodě, ale jsou tak, mají takový hodně expresivní obličeje, že opravdu jako vidíte z toho ten výraz, co ta postava prožívá, ale hraničí to až s přehráváním. Gillen se tady tak trochu osahal terén a v druhém příběhu Citadela hrůzy už řadí plnou rychlost. Je to crossover s hlavní Star Warsovskou sérií, kde se na scénáři podílel i Jason Aaron. A vše se tady povedlo ukecat Luka Skywalkera, že má artefakt, v kterém se skrývá jedajská moudrost a že aby ho mohli otevřít, tak potřebují navštívit mocnou vládkyni na jedné planetě s absolutně nevyslovitelným jménem, kde se tyčí právě obrovská citadela. No a místní vládkyně je fakt jako psychouška, je to šílená postava, která jakoby vypadla z Milosova Requiemu, jak svým chováním, tak designem svých kostýmů. A je to královna, která se libuje v tom, že hledá živočichy v galaxii, který jsou na pokraji vyhnutí a vysává jejich životní sílu, protože proč ne? Jo, má jako mocný psychický schopnosti, ale není to síla.
A že jo, Luke doufá, že se tady něco dozví a Fra už se těší, jak ho podrazí. Do tady té zápletky jsou brzo vhození i ti její droidi, Han Solo, princezna Leia. Všechno se tam tak jako vesele pobíhá, vznikne tam hrozný chaos, protože i královna si začne hrát vlastní hru. A tohle je výborný. Tady si přesně užívám to, že mám komik, kde jsou záporáci, protože tam postavy velmi rychle mění strany, bodají si kudly dozad, jsou tam skvělé hlášky, jsou tam skvělé momenty, ta královna je výborná záporačka a tohle jsem si opravdu náramně užíval. Navíc, i když se to může zdát jako taková zábavná blbina, tak tady Gillen skvěle pracuje s charakterama těch postav, nebo hlavně s charakterem té doktorky Afry, nebo s Afrou a Leou se tu pracuje. Leia mě zase přijde taková hrozně nucená, když se dozví takové jako poselství o tom, jak by se měla chovat ke svým kamarádům, to mě úplně netankovalo, ale Afra si tady odnáší lekci, která je jako bude pronásledovat patrně celý život. Co mi opět trošku nesedlo je kresba, kdy sešity hlavní řady Star Wars jsou dělaný hodně realisticky, hodně temně, které si tahle hruzi to sedí, akorát když máme občas obličej třeba Hanna Sola, tak v tom jde vidět takový ten ta počítačovost, jak se snaží, aby vypadal co nejvíc jako Harrison Ford, tak to občas jako skřípe. A pak přijde sešit doktorky Afry a tam je to zase hozený do takového toho kartoonu, a hrozně se to tříská. Tady fakt jako by bylo dobrý, kdyby byli kreslíři, kteří jsou si stylem podobní. To je vždycky problém těchto crossoverů. Jinak je to ale výborný, u toho jsem se opravdu bavil. A za mě rozhodně super knížka. Jo, doktorka Afra dokazuje, že i když to není známá postava, která by byla podpořená filmem, tak má co nabídnout, má výborný příběhy, má výborný hlášky, má tam spoustu akce a pokud jste fandové, vřele doporučuju. To je z dnešních komiksových bublin všechno, já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.